Honza Šátral po vítězství v prvním kole kvalifikace na turnaji v Opavě, kdy si poradil s Kránem Daniem Rabasem po setech 6-1, 6-4. Honzo, jaký to byl zápas? No, tak měl jsem to pod kontrolou celou dobu naštěstí a tady trošku na tom povrchu se vždycky může stát asi cokoliv, ale dneska jsem to víceméně od začátku jsem mohl hned breaknout, podle mě druhý game, co servíroval. Taky jemu to taky ubralo určitě, jo, že se chtěl držet asi co nejdýl a naštěstí to dopadlo takhle dobře. No. Ta druhá série už byla trošku vyrovnanější, tak nebyly tam nějaké komplikace, aspoň drobné? No, tak komplikovanější, no bylo to 6-4, měl jsem double break sice, ale jeden game jsem tam se to tak sešlo blbě, že prostě jsem udělal dvě jednoduché chyby a on pak trošku taky něco zahrál a prostě mě breaknul, ale myslím si, že furt jsem to měl jako pod kontrolou. No. Jak je těžké se pro hráče soustředit na kvalifikaci Future, když vlastně ještě v letošní sezóně jste byl na Grand Slamech, tak je to takové asi hodně nezvyklé. No, já to tak neberu úplně, prostě jsem se zapomněl přihlásit a musím odehrát kvalifikaci a beru to tak, že se snažím aspoň pracovat na věcech, prostě dostat do zápasu nové věci, mám novýho trenéra, prostě tak je spousta věcí jinak a to, na čem pracujeme, tak myslím si, že mi to určitě neuškodí, jestli tady zahraju nějaký zápas navíc. No? Vlastně po dlouhé době jste si představil asi na zápase bez rozhodčího, tak jak je tohle pro vás těžké? Tohle bylo asi nejhorší pro mě už i to, že jsem nevěděl, kolik vlastně to mají ty přede mnou, že jo? Protože tam to nikdo neví, není tam rozhodčí, nikdo to nehlásí, takže jsem se rozcvičoval asi půl hodiny, že jsem vůbec nevěděl, už jsem tušil, že se to blíží ke konci a no, tak je to prostě nezvyk, ale dlouho jsem vlastně nehrál takhle, ale tak nevím, no, bylo to tak nějak jsme to zvládli dobře. Vlastně člověk si musí hlídat i sám auty a všechno, je to takové hodně i někdy u hlavě. No, já si myslím, že párkrát jsem mu tam nechal i aut, nebo to, že jsem prostě, mi to bylo takový, nechci říct blbý, ale nevěděl jsem a nechtěl jsem úplně tady být za nějakého blbce, který tady někoho bude chtít čítit nebo to, takže já nevím, no, je to zvláštní, ale určitě jako, já nevím, jestli tady někdo je, myslím, doufám, že tady někdo prostě neštítí na schvál, no. Vlastně tady na zimních futurech v Česku jste se naposledy představili v roce 2012, bylo to v Rožnově. Došel jste tam do finále, tak vzpomínáte aspoň matně trochu na ten turnaj? Jo, to si pamatuju, že jsme hráli s Romanem Jebavým, jsme tam hráli, v finále singla vyhráli debla a pak ještě teda jsme jeli tady, určitě, to bylo hned potom podle mě, takže ještě asi poslední byl teda tady, no, tak prostě jsem se vrátil úplně na začátek a musím začít znova. Honzo, teď vlastně jste se vrátil z Ameriky, kde jste byl na třech challengerech. Ani jednou to ale nevyšlo, vždycky to bylo první kolo, jednou jste tam byla dokonce v kvaldě. Tak jak hodnotíte tyhle tři challengery? No, tak určitě špatně, no. Nebylo to úplně dobrý z mojí strany, prostě ta hlava už prostě si to všechno. Je to takový zvláštní, prostě necítím se úplně špatně, jako ale ty zápasy tam byly prostě v hlavě a udělal jsem tam spoustu chyb, že koncentrací prostě jsem odpad a asi ať člověk chce nebo ne, tak trošku to v té hlavě má. Musím říct, že prostě jsem to tam nezvládl hlavou, no, takže se nedá nic dělat, prostě aspoň 5 bodů jsem tam uhrál, jsem se kvalifikoval, že jsem nejel domů úplně s prázdnou, no, ale takhle to je prostě a začne nová sezóna a doufám, že všechno bude jinak. No. Asi se už hodně těšíte na konec té letošní sezony. Tak těším se samozřejmě, no, není úplně nejlepší, ale ještě bych ji chtěl trošku tady nějak zakončit, aspoň trošku něco nahrát, protože příští rok vlastně aspoň nebudu nic tolik obhajovat, takže víceméně ty body, které můžu hrát tady, budu mít celý rok, tak každý bod se může hodit vždycky. No. Teď vlastně máte nového trenéra Honzu Zíba, byl jste s ním poprvé i v Americe, tak jak zatím hodnotíte tuhle spolupráci? Je to Tomáš Zíb teda. A začali jsme vlastně, my jsme skončili s Hustou někdy po Štvanici, podle mě jsme se rozešli a chvilku jsem byl bez trenéra, takže Tomáš byl ještě vlastně klubový trenér na Štvanici, takže jsem za ním přišel, jestli by mě mohl připravit, bylo těsně před US Open, tak jsem ho poprosil, jestli by 14 dní se mnou mohl trénovat v rámci klubu a mně se to líbilo, prostě ty tréninky jsou intenzivní, je to, potřeboval jsem nový impuls tady ten už a z mé strany, jako já jsem spokojený, prostě je pár nových věcí, které se snažíme dostat do hry a myslím, že jeho názory se mi líbí, prostě vycházíme spolu zatím i dobře mimo kur, takže je to dobrý. A co si o téhle spolupráce teda slibujete? Tak slibuju si, že se zvednu zase zpátky někam k tomu svýmu maximu
a snažit se prostě dostat se co nejvejš a dostat se hlavně do herní pohody, no zase. Můžete brát i tu změnu toho trenéra jako takový malý odrazový můstek? No, tak je to spíš takový nový impuls, no, tak je to prostě, tohle je ve sportu běžný, no, že když nejsou výsledky, tak to většinou odnese trenér, který třeba za to ani nemůže, ale kolikrát je to přesně z tohohle důvodu, že přijde někdo novej a může vám pomoct už jenom tím, že kolikrát řekne stejné věci, ale vy je vemete trochu jinak, no. Jaké máte ambice tady v Opavě, Honzo? Předtím jdete vlastně z kvalifikace a už v prvním kole hlavní části můžete třeba narazit na Marka Jolověce nebo Petra Michneva, to jsou kvalitní hráči. Tak to úplně, já si myslím, že doufám, že počkají, že budou nasazený, ale nevím teda. Ale tak s nima budu hrát první kole, no, tak jako jestli tady chci uhrát dobrý výsledek, tak stejně asi jednou musím potkat a tady to neřeším, s kým budu hrát, no. Honzo, děkuji za rozhovor a ještě jednou gratulace k vítězství. Taky díky.